Dámy a pánové, já už si tam u mýho novýho let's play a je to na hru Kingdom Come Deliverance. Tenhletem, tuhletu hru už jsem chtěl natáčet dvakrát. Dvakrát mi něco prostě se stalo. Jednou mi spadla prostě hra a celý soubor se nechtěl opravit a já říkám, ty vole, já si prdel. A teďka, zase mimochodem, abych na to nezapomněl, když jsem po druhé to natáčel, tak zase mi bandikam nenatočil celý video. Na celou tomu mi to ukázalo, že natáčím a ono to nebylo vůbec jako celý video. Takže tu máme novej let's play. Ještě po třetí, ty vole. A tu fázi, kterou jsem hrál, už bohužel si pamatuju. Odehrám si znova. Ale jako uznám zatím, je to super. Přepsat, ano. Nevím, já to. Moc se těším, je to fakt super. Ale mě ani moc nepadá, jako padaly mi FPS s tím barnikama, ale třeba s tím frapsem to bude lepší. Zatím se mi to drží u těch 40, takže to je super. To je jako je v pohodě hratelný. A jak jsem říkal už několikrát, toto je moc dobrá hra. Jako, co jsem hrál tu půl hodinku, fakt to bylo dobré. A mimochodem nejlepší je, že to je nějak z 15. století naší doby, z pravdivé doby. Je to vlastně úplně tak, jak to bylo tehdy. A protože jsem si udělal káves, tak základ úspěchu. Pokud chcete natáčet video. A ale bolí mě v krku nějak. Přijel jsem ze školy, chtěl jsem spát a teď jak jsem stál, to mě bolí v krku. Co v prdeli, že? Jako já mám poslední dobou strašnou smůlu, jo. Minule jsem vám říkal, jo, noha tam je furt ještě bolí, jako už to, jako vypadá to, že už tak do 5 dnů budu vylečený. Ale ty vole, strašný bullshit. Strašný bullshit a ty vole, teď zase krk, já nevím, já by se ani nedělil, mě bolelo, má ještě pelo, já by se nedivil. A jako, komediánské. Já jsem zapomněl zmínit, ale už jsem to zmínil předtím dvakrát, už zmíním podchytí. Tuhle tu hru dělal režisér Daniel Vávra, který má práci na Mafii 1, to každý určitě ví. A ještě jeden Čech, který zase dělal, tuším, že Operaci Flashpoint, taky česká hra, hodně známa. To jsem jako, tyvo, vidíte to, nikdy mě nenapadlo natočit Operace Flashpoint, jsme u toho. Česká hra, nebo Arma, ty vole, to jsou moc dobré hry. Taky od český vyvolák, zase Arma je od Bohemia Interactive, ale ta nemyslí teď už funguje, nebo už skončila. Mě totiž tam měl nějaký problém, u kterému museli se mi dát, že skončit, teď jsem jistý. Dělali zase Armu, byla tež super. Víte, jak je úplně nepříjemné se tohle dělat už po třetí? Vy to vidíte poprvé, jako možná taky po třetí, pokud se děláte třeba i na jiný youtuber, jako Flygana, třeba nebo Agrela, si to taky natáčej. Jako on to natáčí každý, jo, jako nevím, kdo to ještě natáčí, ale teď mi jako dneska, když jsem přišel domů, nám vyvěděli videa jenom s Kingrinkam, jo. Takže... Jindra. This hour, blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it. Henry, get up now. There's work to be done. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? What have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. No, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue.
čeká na návštěva. Jestli jsem mimochodem zapomněl, jestli, nevím proč, ale tady na tom pravém boku jsem měl úplně černý pruh a nevím, jak je to možný. Buď ta ukázka to tak měla. No to fakt má ta ukázka takhle pojebané. Byl jsem s Blankou. Anglicky Bianca. Talking, were you? That's what you call it, is it? Však. Stop it, Ma. Nech stopit. Neboj se. Prostě si zasunul. No. Zajímá, jak říká... Hej, nezajímá, jak říkali v té době jako sexu, ty vole. Jako šukání. Že neříkali zasunul. Jako mě fakt zajímá, jak tomu tehdy říkali. No dobré, Matěj mě učil střílet z luku. It's just Matthias was teaching me archery. Archery? Do you want to become a poacher? Have you any idea of the punishment for that? And where did you get a bow anyway? Oh, come on. I've no interest in poaching. It's just a bit of fun. Christ, give me strength. Just don't do anything stupid. For the love of God. Promise. I promise. Ty, ale zatím mi to jede úplně fajně. Ty, on možná Fraps bude lepší. Nebyli tu mý kamarádi, ano, nebyli tu mý kamarádi. Matuš. No, I haven't seen them. To je ten náš Matuš. Jako nesleduju ho, ale asi to bylo. They'll be hanging around a tavern somewhere as usual. To jen křivdíš, přesně tak. Oni jsou konzumenti. Konzumenti. With Bianca, of course. You mean at Bianca's tavern? And who was there with you? No, don't tell me, let me guess. Matthew and Fritz. Well, at least you were with Bianca. You should hold on to that one, Hal. She's a clever girl. And invite her for supper sometime. Your father's very fond of her. Yeah, of course he is. He thinks he'll be able to wheedle the secret of beer brewing out of her. You're right there. You'd think he was planning to become a brewer in his dotage. Still, that's your father for you. At least he's interested in something, unlike you lot. You're too busy getting into mischief to do an honest day's work. If Fritz and Matthew carry on this way, they'll wind up swinging one day. You mark my words. Potřebuješ pomoc? Ne, dám už konec rozhovoru, chci normálně hrát. Ale tyhle ty otázky, to je moc super, doufám, že to bude často, že to mě fakt baví, poslouchat si ty... Vem sír, vole. Sír. Druhý sír. A ještě tu máme... Jablka. Jablíčka, to si všechno vemem, to jsou důležité věci. What is it, my boy? Tebe jsem nechtěl, mami. Chtěl jsem jabka. Jabko. A ještě tu mám tady něco. Jablko. Budem brát co nejvíc jídla, protože ono to jídlo je docela důležité, jsem zjistil. Že chlapec má samozřejmě hlad. Ty housky, ty vole, vypadají a divně, ty vole. Co je tady toto? Co to je? Co to je? Jabko, ale nevím, co to bylo za jídlo. To ještě něco? Jo tak. Super, jsem se aspoň najedl. A jdeme na to. Zatím je to, jak říkám, zatím je to úplně super. Já moc na ty RPG hry nejsem, ale jakož to je česká hra. Co to... Půjdu, to je celer nebo petržel, co to je? Máme, tady mají ganžu. Ne, pochopíš. Sýr tu mají. Co tu mají dám sýr. Chleba. To chleba vypadá normálně jak... Ty vole, nechci ani radši mluvit, jak vypadá. Mrkev zelí. Tady. To byla čočková polévka. Ty vole, čočková polévka, to jsem dlouho nežral. Čočková polévka.
Fuj. Takhle, jestli vypadá čočka u nich, tak jsem rád, že jsem v téhle době nežil. A to myslím jako vážně. Fuj, to byla to, fuj, čočková polevka. Brien, pane. Otec, co potřebujete? Ne, on ková, no mé kování, to jsme dělali ve škole, to jsme dělali ve škole, ty vole. V říjnu nebo jsem to dělal, nebo v listopadu, v říjen, no. Jsem koval, to bylo moc dobré, to mě moc bavilo. Hrozně dobrý. Akorát to bolela totálně ruka. Takže jo. Není to taká prdel. I'm running out of charcoal. Zjevený uhlí. Pytel hoven. Yeah, that's the other thing. Konec mi už měsíc dlužit za sekiru. For an axe, a hammer and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Okay. Not drunker. That'll be fun. Well, you're a big lad. Ať to fakt jde ale pěkně. Sure you can manage. Ty vole, ale líbí jak při tom bandikamu. Je to vtipně, bo vždycky právě frap zžere. Ale ty vole, teď to naopak. Not quite. The chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzik's sword, which I had engraved in Sassau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Okay. Ty vole, ty tu jedeš bomby. Tak. Kup na trhu pytel uhlí, vyber dluh. Vyber dluh, jo. Půjdem vybrat dluh, ne asi. Určitě. Kuneši. Kde pak si? Počkat, teď si koukneme na mapu. Je Kuneš. Počkej, on není tady, ale ty vole. Hele. Kuneš. Tak pojď, Kuneši. Ty náš Kunešku. Pojď. Ti mám backend zprava zleva a ty mi dáš prachy. Dluhy. Mi splatíš. Pěkně mi je splatíš. God be with you, Kuneš. What do you want? Peníze mi daj. Moje peníze. Jo, ty nic nemáš. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy ass. I'd like to see him try. Fuck off, you bastard, or your old man will be pulling those nails out of you. Asi, že bude vypadat nebezpečně, nebo počkej. Člověku, který vypadá nebezpečně, nebude nikdo odmlouvat, zároveň mu se nebude bát přijít s nebezpečným úkolem. Konkrétní návrh. Hele, asi dám tady toto. Člověku, který vypadá nebezpečně. I misheard you. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me. Would you? You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. You talk? Oh,
Ow! Tyjo, to je těžké! Au! Ty on dělá furt... Jak si dělá ten boj? On dělá furt to trapné. Nastavení grafiky, ovládání, jasně. Pohyb, boj. Speciální útok. Tak počkej ale, ty vole, to je fakt tak těžké. Ovládání, co tu ještě máme? Útok. Jok, zdát se. Boha jeho. Boha jeho, maj česky mluví. Jako, já jsem... You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too. Jo, tak. Zmrde. Bit. Mady, sorry. Čo vezmu, vole. Blbečku. Čo ukradnu. Zavřít. Tak. A locked chest. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one. Co jsi prdel? Takhle by se mohl ale uzdravit, ne? Jasně. Ty mě úplně překvapí. Týpek. Ale ne, dobrý. Tak nic, no, tak jdeme na jiný úkol. Máme tady, tady tenhle úkol, což je moc dobré. Jsem minule jel, kde to je? Kde jsou ti chalani? To kde zase jste? Jsi v studma. To kde? Tu jsou. Ježíš Maria, no, to je moc dobrý úkol, to mě moc baví. On dělal minulé, to bylo strašně dobrý. Ale mi tady po tomhle úkolu se mi aj uloží hra, takže to je super. Těch mám odkrve úplně tu zastěru, ne? Nebo ta zastěru, ten oblek, ty vole. He had to invade with his army of Tatars and besiege Gutenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts, traitor. Now even the Pope. I'll be with you, Henry. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsche Spanish shit. What?
Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Alex. He's the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Ratzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deal will soon have nothing left to rule. Jops had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and... Don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but... Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. You should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge pile of manure. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But, doing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for Father and a few other things. We're finishing Sir Ratzik's sword. Come on. Doing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? No. Ale pak pomůžete vy mně. Přesně tak. All right, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Kuna shows money to Father and doesn't want to pay. I tried talking to him, but he wouldn't listen. I need more than words to get coin out of him, and I can't handle it on my own. No problem. We'll back you up. Just as soon as we're done plastering Deutsch's house. I'll be happy to sort out that drunken oaf. All right. Dobré, dobré. Let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern. Tak pojďte, pojďte, pojďte chalanci, pojďte to tam pěkně, hovnama. Zkrášlit. Jo, tu jste, aha, já říkám, já úplně říkám, kde jste. Tebe chybí hlava. Dobrý. Plánu útoku. Tam je ten svůj plán, hoši. So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. To jo. Pěkně vám děkuju. Hajzlíci. Šárka. Nevím, si promluvíš Šárkou. A řekneme Šárce, prosím, odejděte, prosím. Chceme vám tady dát hovna. I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. Co
To je. Cíle, zase mi to jalo ten lak. What sort of nonsense? Well, well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard. That sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Perk point. Tohto pak využijem. Jdeme na to. Počkej, použít? Ano. Fuj. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun! Nearly as good as having that traitor in the pillar. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund! Woohoo! Zas bez hlavy tam je týpek, ty vole, to je v prdeli. What the fuck do you think you're doing? Hey Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse Hans! I'll take those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbizek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. A přímo hovnem po hlavě. Fucker! I'll make you pay for that. OK, ale tady to bohužel musím ukončit, takže pokud se vám tento díl líbil, tuhle tu misi dodělám do konce. Bylo by dobré, aby se mi to uložilo. A bohužel, musím to dojet v offscreenu, bohužel to nestíhám a nemám to uložený, takže to dojedu v offscreenu. Takže zatím teda čus.